je povolání od Boha. Každý má povolání. A jestli víš, jaký máš povolání od Boha, sníš o tom. Vidíš to, že to děláš? Pokud ne, je na čas, aby si to začal dělat. Aby si začal snít. Aby si to viděl. Jednou, když mě pozvali do Flitku místku, já se modlím, jestli tam mám vůbec jet na to místo. Tak mě pozvali na konferenci, pak tam bylo setkání pro pastora, já jsem měla radost. Já říkám, pane, já chci se setkávat s pastorama, když jsem pastor, chci mít pastory kolem sebe. Já to potřebuju. A Bůh to udělá, když to není v tom městě, tak to udělá někde jinde. Tak ve Frýdku místku jsem tam přijela, tak se mě ptali, já jsem řekla, kdo jsem. Oni řekli, výborně, my tady máme setkání pro pastory. A celý velký stůl, tam bylo pastorů, Bůh mě splnil moje touhy, jeho srdce, říkám, Bože, děkuji ti. Haleluja. Nevěděli, co mě mají dát. A nejenom to, co tam byli ty dva pastoři, jeden byl z Ukrajiny a jeden byl z Anglie, měli úžasné slovo. Pro nás. Haleluja. A hodně jsem si z toho odnesla, díky Bohu. A ten pastor z té Ukrajiny, a já to stále vidím, protože pak se za mě modlil, za pomazání by byla pastor města Brna. Bylo tak mocný. Já jsem mu nic neříkala. A já už jsem chtěla odcházet na autobus a do svatý mě říká, ještě neodcházet, já pro tebe něco mám. Pak byla výzva dopředu. Tak jsme šli dopředu. A on se začal modlit za mě. A on říkal jednu věc. Pástýři musí vidět všechny lidi v tom městě jako svoje ovce, kteří jsou ztracený, kteří jsou zbloudilí. A ty vypadají, jak vypadají. Protože pokud tamhle chodí, tak se pak začnou chovat. A chovají se těm lidem jinak, když je vidí jako svoje ovečky. A to bylo zásadní, co mě Duch Svatý chtěl zjevit skrze tohle muže. A když se za mě modlil, tak přišel soucit, ne hněv na ty lidi, ale soucit. Takový soucit, že já jsem plakala za ty duše. A já jsem jela autobusem, já jsem plakala jenom. Haleluja. Protože Bůh mi dá ten soucit s těmi lidmi. Samozřejmě. Ty musíš vidět ty věci, které nejsou, že jsou. Jestli chceš, aby tvá rodina byla spasená, musíš ji vidět spasenou a zachráněnou. Pokud stále vidíš obraz, že tvůj syn kouří, že tvůj syn smělí, že hraje automaty, tak pak se to děje. Ale pokud budeš vidět, že tvůj syn chválí Pána, že se modlí, že mu slouží, tak se to stane. Ty musíš vidět ty věci. A tak je to i v tvým povolání, které ti Bůh ukázal. Musíš to vidět. Musíš tím žít. To musí tě tak spalovat. Haleluja. Nedívej se na ty nepříznivé okolnosti. Proto tě bude stahovat dolů. Ale když se budeš dívat na Boha, budeš přijímat dobré věci, tak Bůh ti to dá. Já mám touhu se setkat s pastorem Jongičem. A čím víc se za to modlím, já vím, že to je jenom nádoba Boží. Ale vím, že Bůh si ho mocně používá, že je opravdu velmi pomazaný. A já jsem se za to modlila, říkám, pane, já nevím, se s ním setkala, promluvila si. A začala jsem se za to modlit. A čím víc se za to modlím, tak to úplně vnímám, že ta touha ve mně roste, že opravdu Bůh to chce. Že je to pro mě důležitý, dokonce mě řekl, to je pro tebe důležitý. Já říkám, Bože, já se nedívám na to, že nemám finance, že neumím mluvit, protože ty mě ty finance dáš. Já jsem se začala jít za to modlit, za ty finance. Já říkám, dneska jsem říkala Pána, říkám, Bože, tak bych už ráda letěla do toho soudu. Ale já neumím anglicky a nemám na letenku, tak si něco udělej. A dnes jsem přišla ta Zdenička, to by jsem přišla ta dívka. Říkala, vy jste
inzerát na internetových stránkách, že hledáte sekretářku a že umí angličtinu na španělštinu. Já říkám, pane, je to ona nebo není? Ještě se budu za to modlit, abych měla potvrzení. Ale pro Boha není nic nemožného. Amen. Amen, když to vidíš před sebou, tak to dostaneš, ať se děje, co se děje. Nepřijmej negativní věci, nepřijmej, že tvůj manžel ti bude jenom pořád nadávat. A bude tě snažit dolů, nebo řekne, nebude sloužit Bohu, mně se to nelíbí. Musím ho začít vidět jinak. Haleluja. Pokud máš kázat, musíš se vidět, že kážeš. Že mluvíš k lidem. A když máš kázat před tisíci lidma, musíš to vidět, musíš o tom snít, jak ten Josef. Mně to nevadí, kdyby mě řekli, to je snílek. A smělo se mě taky, protože tam to není možný. Ale mně to nevadí, když Bůh řekne, tak jdu za tím, musíme jít za tím a přijímat dobré věci. Nepřijímat to, že třeba spadnu na letadní situ. Nebo já se tam nedostanu. Přijímat jenom dobré věci. A proto jsou ráda, že Zdeníčka tady vydávala svědectví, že byla v synagoze. Aleluja, že to taky nebylo jednoduché. Taky měli překážky, ale oni šli za tím. Je to tak spalovalo na tohle, že šli za tím. Protože Bůh jim to dal na srdce. Aleluja. Já věřím, že jim to Bůh nedal na srdce, že tam nejsou. A byla z toho požadaná a ještě bude. A do dalších věcí. Amen. Do budoucna. A taky to muselo začít tady v mysli. Pak byla ta touha. Já tam poletím. Aleluja. A letěla tam. Sláva Bohu. A poletí zás. A možná tam i bude. Ale proč ne? Ať tam slouží, ať tam je. Ať je na tom místě, kde má být. Aleluja. Já budu jedině ráda, když tam bude. A řeknu, díky Bohu, že jsi tam, že to je velmi požadané místo. Každý z vás, když bude tam, kde Bůh ho dá. Já řekl, díky tobě. Haleluja, užívejte si, já vždycky říkám lidem, když mě píšou, že mě pán mě udělal to a to a dá mě to a to. Já říkám, tak si to užívej a to dělá.